na další velký semifinále. Kalábová, Krejčí, Roško, Kohoutek, Bělatoše, Vestakila na Horáku. S krásným startem Sála Kalábová, tam má neuvěřitelnou formu. Krásně naplánovala na mistrovství České republiky a budeme doufat, že takhle tomu bude i v té finále. Nicméně teď už na čele jsem Roško, takže do mě pořádně fandí. Momentálně na dvojice, takže Sála se nám propadává, ale je to pořád postup do velkého finále. Takže uvidíme, co se nám tady ještě změní. Artur Kohoutek, číslem 765, momentálně na 40, takže Benátky mají taky zatím postup do finále. Tady se nám to úplně otočilo, Denis Krejčí jede pro postup, pak je Sára Kalábová na dvojice. Sam Roško, tam jistě třetím a Artur Kohoutek, Benátek, tam jistě čtvrtý.